spolupracuje s DSA a jsou pilotovány piloty Škrabálkem a Kunáškem. Jsou to opět stroje používané k přepravě osob a samozřejmě k výcviku pilotů. Zamávejte pilotům, protože si vás velmi dobře prohlíží. Vidíte zde první trojice dvoumotorové EC135, ve druhé trojici už jsou to právě AS355 jednoturbínové a na konci máte takovou tu kombinaci jednoturbína, vepředu je to mini EC120 a žlutý EC135 dvouturbínový. Tady krásný rozlet. Tolik tedy průlet skupiny vrtulníků, postupně budou usedat. Nicméně v tom odpoledním programu jednotlivé stroje ještě uvidíme, to vám můžeme slíbit. Takže piloti, samozřejmě je to 9 vrtulníků ve vzduchu. Vidíte, že sice se kluci potkají jednou za rok tady na Helikopter Show v tomto počtu, ale velice ukázněně vyčkávají a jeden po druhým dosedají na tu stojánku, kde si na chvilku odechnou, aby potom vám předvedli tyto stroje v plné kráse a v odborné pilotáži. A já trošku, Ondro, předskočím, protože vy budete mít letos, dámy a pánové, možnost vidět opět jednu z novinek, kterou chce předvést místopředseda představenstva DSA Daniel Tuček, a to let ve 7 vrtulnících.